Děkuju. Tak a já vás znovu ještě jednou pozdravím. Dobrý den, mé jméno je Vojtěch Černý a jsem z neziskové společnosti Agora a pomáhám v prvním ročníku v Dačicích zavádět participativní rozpočet Tvoříme Dačice. A dneska jsme se tady sešli a důvodem tohoto z toho setkání je to, že... Tak já slyším tam nějaký... Slyšíte mě dobře? Jo. Dobře. A důvodem tohoto setkání dneska je to, že my bychom chtěli se bavit o návrzích, které jsme obdrželi od občanů. A cíl tohoto z toho setkání je dát komukoli, kdo má zájem o Tvoříme Dačice a se vyjádřit k těm nápadům, které přišly. A pokud bude mít autor toho návrhu vlastně zájem o takovou zpětnou vazbu, tak může vlastně vaši zpětnou vazbu si vzít k srdci a má ještě dost času na to, aby třeba svůj nápad nějakým způsobem upravil, tak aby byl lepší, efektivnější, hezčí, méně konfliktní a tak dále. To je vlastně náš dnešní hlavní cíl. A abychom toho dosáhli, tak vám určitě na začátek představíme jednotlivé návrhy a výsledek toho, čemu my říkáme kontrola realizovatelnosti. To a budeme následně o všech těch nápadech, návrzích diskutovat. Já ještě s dovolením představím kromě sebe zástupce městského úřadu. Vidíte před sebou na obrazovce jednak paní Kateřinu Markovou, místostarostku. Dobrý den. A dále bych rád představil paní Ilonu Brabencovou, koordinátorku participativního rozpočtu Tvoříme Dačice. Paní Markétu Nováčkovou, zástupce odboru kultury. A paní Marii Buskovou, vedoucí odboru stavební úřad. Doufám, že jsem si to napsal správně. Tak. Dobrý den. Já předám rovnou slovo paní Brabencové, jestli by nám představila ty došlé návrhy. Tak. Ještě jednou vítám na dnešním veřejném projednání. Děkuji moc za návrhy, které jste poslali. Sešlo se nám jich 14. Kdo měl možnost, nebo kdo chtěl, tak si je samozřejmě mohl zkouknout na webu. Tvoříme dačice.cz. Tak, všechny ty návrhy jsme probrali s požadovanými odbory, abychom zjistili, jestli je možné ty návrhy realizovat. Byly vytipovány zhruba 4 ty návrhy, které tu realizovatelnost bohužel nyní nemají. Hned řeknu, které to jsou a proč vlastně jsme je už tady v této fázi zamítli. Takže prvním návrhem je chodník z DH Dačice, který poslala paní Přibylová a posílala z důvodu, že děti, které chodí do kroužků malých dobrovolných hasičů, tak v podstatě ta jejich bezpečnost není nějak zajištěna. Každopádně tady s tímto chodníkem, který by byl té hasičské zbrojnici vybudován, tak je s ním počítáno už v projektové dokumentaci, která bude, nebo projektu, protože projektová dokumentace už je hotová, tak v projektu, který se týká ulice Tyršovy. Takže v ulici Tyršova bude probíhat rekonstrukce a s tou rekonstrukcí ten chodník bude řešen.
Takže z toho důvodu jsme vlastně tento návrh zamítli a tím jsme ho i uzavřeli. Tak, další návrh, který nebyl z naší strany podpořen, tak je hřiště Červený vrch, které je, s kterým je počítáno ve strategickém plánu, takže jeho rekonstrukce, v podstatě i celková rekonstrukce, tak je zpracována v projektové dokumentaci, nebo teprve bude, tady napovídá paní místostarostka. A jediné, co jsme se domluvili, tak se správou majetku a s technickými službami, že bude řešena údržba zeleně a lavička, která tam je jediná, tak s tou, že bychom udělali nějakou rekonstrukci, aby se natřela, po případě by se přesunula, aby byla k dispozici. Takže to se udělá v podstatě mimo tento návrh, jakoby navíc. Tak. Můžu mít paní Brabencová, případně paní místostarostko, jenom drobný dotaz, rovnou to doplnit. Jestli máte nějaký odhad na to, kdy by se to hřiště podle strategického plánu případně mohlo výhledově realizovat? Jeho rekonstrukce. Tak letos v rozpočtu, můžu? Jo. Na letošní rok 2021 máme rozpočtováno 100 000 na projektovou dokumentaci na opravu tohoto hřiště. A předpokládám, že by se to mohlo příští rok zrealizovat, ale úplně to nemůžu slíbit, protože rozpočet se teprve bude sestavovat až v září, říjnu. Ale město Dačice počítá a má ve strategickém plánu rekonstrukce, postupnou rekonstrukci všech hřišť a tady toto hřiště je další na tahu, protože letos jsme opravili hřiště za lávkami, tak předpokládám, že by se mohlo další opravovat toto hřiště. Děkuju moc a vidím tam jednu zvednutou ručičku, tak je nás tady poskrovnu, tak já dám prostor rovnou pro dotaz teď. Prosím, jestli ho chcete položit, tak ho položte. Vidím jenom akronym LF, tak... No, dobrý den, Lenka Fabešová. Já jsem podávala vlastně ten návrh na to hřiště, jenom jsem chtěla doplnit, že jsou tam teda lavičky dvě, není tam jenom jedna. Jo. Jestli tam zůstanou, nebo aby tam zůstaly asi aspoň ty dvě. My to provedeme s technickýma službama, aby ty lavičky aspoň byly provozu schopné, ať to opraví, ať se to dá používat to nejdříve, určitě. Dobře, ale děkuji. Opravdu se pak opravdu počítá. Super, děkuji moc. A děkuji za ten návrh teda. Děkuji. Já taky děkuji. Tak, jestli můžeme teda pokračovat, prosím. A Lenku, jestli vás můžu poprosit, že dáte tu ručičku dolů, aby nás to nemátlo. Děkuji. Tak. Nám tady ještě zbývají dva návrhy, které nebyly podpořeny z určitého důvodu, tak je to komunitní prostor na Horním náměstí, Hradecká brána. Ten záměr se nám líbil, protože prostor se nyní používá pouze jako parkoviště. Každopádně, když jsme probírali podrobnosti realizace tady těch prvků, zeleně a tak dále, tak bylo sděleno, že je potřeba na toto udělat projektovou dokumentaci, řešit to globálně, nejenom jakoby částečně. V tom návrhu zaznělo i to, že by se měla přesunout zastávka autobusů, což je zase potom k řešení na odbor dopravy, po případě policii. Takže můžeme to brát jakoby podnět pro projektovou dokumentaci, která by se řešila, nevím, jak výhledově. To nevím, v letošním rozpočtu nemáme peníze vyčleněné na projektovou dokumentaci.
Zatím teda. Ano, letošním rozpočtu to prostě není. Takže do budoucna určitě se s tím prostorem počítá, že by byl nějakým způsobem přepracován, změněn, ale prozatím tomu tak nebude. Abych řekla pravdu, my totiž úplně nad tím prostorem už dlouho jako přemýšlíme a úplně taky nevíme, jak to opravit. Takže jako pokud by se dělala projektová dokumentace, tak by se všechny tady ty návrhy mohly vzali jako podklad, nemohly, ale vzali by se určitě jako podklad. Zatím tak na krátké vysvětlení k tomuto. Děkuju moc. Jestli můžeme pokračovat dál k tomu poslednímu nerealizovatelnému. Poslední nerealizovatelný projekt je oprava ulice, kde jsme už hovořili s panem Habalem, který v té ulici bydlí. Nelíbí se mu v podstatě ten stav ulice, protože jsou tam výmoly a je to tam jakoby nevhodné pro jak pro chodce, tak i pro ty auta. Takže jsme se domlouvali i mimo tento návrh, že budou výmoly a ty díry zalepeny aspoň do nějakého provozu schopného stavu. A jinak tady ta ulice v podstatě bude navazovat na novou čtvrť, jestli se to dá tak nazvat. Proběhne výstavba nových domků, takže v podstatě ulice bude navázána a s tím se bude řešit i rekonstrukce této staré zástavby. Panem navrhovatelem jsme se domlouvali už před třetím jednáním, protože z časových důvodů se připojit nemohl, takže jsme se domluvili už dopředu. Tak a tím bych teda zakončila tyto nerealizovatelné návrhy. Já vás, paní Brabencová, na chviličku se přeruším, jenom klidně můžete už zkusit najít ten první realizovatelný, ale přesto pokud ještě bych chtěl vyzvat, pokud má někdo nějaký dotaz k tomu, tedy těm čtyřem, k té analýze realizovatelnosti, k jejímu výsledku, tak se teďka přihlašte, takový drobný intermezzo, nebo k čemukoliv, co vám vlastně jako nebylo třeba jasný z hlediska toho procesu dosavadního, tak teď máte jako příležitost se zeptat a pak budeme na ty realizovatelné. Tak, paní architektka Hudínová, prosím, máte slovo. Dobrý den, já bych se chtěla představit, já jsem čerstvá absolventka Fakulty architektury v Brně a když jsem viděla teďkom tu část, kde se řešilo to... Tak, teď jste nám vypadla zvukově. Veroniko, slyšíte mě? Teď vás zase znovu slyšíme. Slyšíme se. Omlouvám se, jestli tam je nějaký problém. Jelikož jsem studovala teď na Fakultě architektury v Brně, tak vím, že je tam spoustu příležitostí a spoustu jakoby předmětů, kde se zabývají s určitýma urbanistickýma návrhama. A když byste chtěli, tak určitě není problém podat ten podnět, když byste chtěli pomoct s nějakými návrhy, tak podat podnět té škole. A ti žáci se o to mohou zajímat a můžou vám vlastně dát takový podnět pro další, třeba tu projektovou dokumentaci případnou. Uh-huh. Jo, tak děkuji moc za nabídku, to je perfektní, díky. Určitě, jakože nejen v Brně, ale i v Praze určitě o to, a i ty učitelé stojí, aby se ty témata v těch školách neopakovaly a mohou pak vlastně pomáhat i těm městům, takhle. Dobře, děkuji. Mm-hmm. Tak děkujeme za skvělý tip, to je asi i na nějaký intenzivnější propojení a diskuzi.
mezi vámi a třeba paní koordinátorkou nebo kýmkoliv z městského úřadu, nechávám to s dovolením na vás. Jo, děkuji. Tak, má ještě někdo nějaký dotaz, připomínku, nebo takovýhle skvělý podnět, jako měla Veronika? Jestli ne, tak pojďme si představit ty jednotlivé realizovatelné věci a zase jejich poskrovnu. Tak asi vlastně, když budete mít někdo dotaz, tak můžeme rovnou se vlastně u nich zastavit. Já se omlouvám, paní Brabencová, že trošku ten systém měním, ale tím, že jich je fakt maličko a nás je tady taky maličko, tak pojďme to udělat, takže si představíme návrh a případně rovnou se k němu budeme moct vyjádřit. Jo. Určitě. Tak, prvním realizovatelným návrhem jsou koše se sáčky na psí výkaly, které nám poslala paní Křibilová. Uvádí místa, kde se v podstatě ty koše nenachází, takže jsme opět oslovili odbor správy majetku a technické služby, které nám sdělili, že těch míst je jen pár, kde tyto koše jsou. Je to v ulici Dlouhá, ulice Antonínská, ulice Jiráskova a na cyklostezce Byly. Tak, my jsme v podstatě zadali i správě majetku, aby zapátrala, kde by se dali umístit koše v lokalitách, které paní Přibylová uvedla. Zjistili jsme, že v podstatě zabudování jednoho koše je zhruba 4 000 korun, takže by jsme se pohodě i vešli do navrhovaných nákladů. A co je ještě nutné řešit, vyvážení tady těchto košů a prokonzultování s odborem životního prostředí a následně s FCC, která v podstatě zajišťuje i vyvážení těchto exkrementů, odpadků. Takže určitě jsme schopni tady tento návrh podpořit. Který má k tomuhle návrhu někdo nějaký dotaz, připomínku, poznámku? Tak nech ti zvedne ruku teď. Teď? Ne. Tak pojďme dál. Tady zkusím překlikávat v rychlosti. Ano. Tak, máme tady opravu vycházkové cesty v lesoparku ke Třem křížům, křížová cesta. Tento návrh nám zaslala paní Slavíková, která bere vlastně tuto cestu z pohledu seniorů, už to řeknu takhle, trošku ošklivě. Každopádně my jsme se tady tuhle trasu byli projít, zjistili jsme, že určité úseky jsou hůře schůdné, takže určitě tento projekt rádi podpoříme. Hledali jsme i různé jakoby varianty. Můžu tady promítnout i to, co jsme tam nafotili přímo na místě, takže vyžaduje to spíše nějaké schodnice, nějaké schody, které by byly lépe zabudované, plus zábradlí, aby opravdu ta cesta byla vhodná i pro starší občany. Děkuji moc. Navrhovali jsme, já ještě to doplním, navrhovali jsme i to, že by v podstatě ty schodnice a zábradlí byly udělány z akátového dřeva, které je zase pevné a odolné vůči nějakým přírodním vlivům. A bylo by možné i oslovit firmu, která je tady blízká Dačicům. V podstatě je to místní část Dačic, dolní Němčice.
Takže tam se ještě zkusíme vyžádat nějakou cenovou kalkulaci a doplnili bychom i tady tu informaci, aby jsme měli ty náklady v podstatě reálné. Mm-hmm. Tak. Děkuji moc za představení tedy toho návrhu oprava vycházkové cesty v lesoparku ke Třem křížům. A zase, jestli má někdo nějaký doplnění, dotaz, námět na diskuzi, tak zvednout ruku teď. Jestli ne, tak můžeme dál. Tak, cesta vedoucí kolem rybníků, to zaslala paní Bučková, je to taky seniorka. Paní asi ráda chodí kolem kaskády, což jsme rádi. Každopádně je to přírodní cesta, kterou bych chtěla ráda vyasfaltovat, s čímž tedy nesouhlasíme a myslím si, že by nám to neprošlo ani odborem životního prostředí a tak dále, protože jsou tam rybníky, které zase vyžadují určité klima nebo nějaké přírodní podmínky. Každopádně opět jsme tento návrh prokonzultovali s odborem správy majetku, s technickými službami a dobrali jsme se k informacím, že tato stezka je pravidelně udržovaná, takže výmoly, které paní popisovala, tak ty jsou pravidelně v podstatě ošetřeny tak, aby ty díry v podstatě tam nebyly. Zeleň se dosazuje, teď momentálně byly dosázeny švestkové stromy v počtu 12 kusů a je možné i vytipovat místa, kde by se umístily lavičky. Lavička byla v nějaké ceně typována za 6000 korun z DPH i v podstatě s tou prací. Takže pokud by návrh vyhrál, jsme určitě schopni ty lavičky vytipovat a umístit tak, aby byly vhodné i pro ty seniory. Mm-hmm. Děkuji moc za prezentaci a zase, jestli se chce někdo zeptat, doplnit, navrhnout nějakou případnou ještě úpravu nebo doplnění, tak můžete teď. Tak, ne, tak já si odškrtám, že jsme to probrali, můžeme dál. Ještě už jsme taky probrali. Tak, návrh Dačice za vodou, ten se nám taky hodně líbil. Jde o to, že paní Fabešová navrhuje vytvořit nějaký prostor, kde by byly pítka a takové ty mlžící sprchy. Tento návrh jsme opět zase prodiskutovali s danými odbory a bylo nám řečeno, že tam jsou trošku takové jakoby komplikace. A ty komplikace souvisí s tím, že je potřeba umístit ty mlžící sprchy na místo, kde nebude docházet podmáčení. Pak další věc, že je nutné mít zdroj vody, který bude testovaný, takže není možné i do těch mlžících sprch pouštět vodu, která by byla například z kašny, protože zase kašna samozřejmě je ošetřena nějakou chemií a pítka samozřejmě tam je nutná pitná voda, takže ty testy jsou vyžadovány samozřejmě. A další problém, že v podstatě ty pítka se hodně zanáší, takže tam jsou takovýhle komplikace. A ještě další věc je brát v úvahu údržbu tady těchto věcí, nebo jak to nazvat.
Každopádně, ještě tady paní psala, že ty mlžící sprchy by mohly být ve školkách, takže víme, že na Bratrské tady tu mlžící sprchu mají, používají a jsou s ní velmi spokojeni. Tak a je teda tady problém s tím stanovit místo, kde by se tady tohle dalo postavit a pak v podstatě brát v úvahu tady tyhle ty další jakoby komplikace, které by musely být řešeny. Mm-hmm. Děkuju moc za prezentaci. Zase dávám možnost tomu, kdo chce k tomuhle z tomu návrhu něco připomenout, doplnit, zeptat se, tak má možnost teď. Tak. Není tady takový člověk, tak poprosím paní Brvencovou, jestli by představila další projekt, další návrh. Tak dalším návrhem je vycházková trasa Dačice Hradiško. Zde jsme se také byli podívat. Jde o údržbu zeleně, která určitě není problém udělat. Každopádně ta údržba by musela být vykonávána několikrát za tu sezónu letní, aby v podstatě pokryla tady tyhle ty požadavky toho návrhu. Takže tam vidíme takovou drobnou komplikaci, že jsou uvedeny náklady 10 000 korun, což si nejsme jistí, že pokryjou vlastně celou tu sezonu. Takže tam bych viděla, že ty náklady bychom navýšili. Zjistili jsme, že ta polní cesta, která tam vede, tak je ve správě města, nebo ve vlastnictví města, takže tam určitě nevidíme žádný problém. Jediné, co teda, tak navýšit tu částku. A musel by se asi návrh dávat každý rok, protože my jsme maximálně museli asi správě majetku nařídit, aby tady tu údržbu vykonávala tak, jak by bylo potřeba. Ale k tomu se zase musí vyjádřit. Dobře. Děkuju moc. Zase dávám vám, hostům tady toho setkání, možnost se přihlásit, okomentovat, zeptat se. Tak, nevidím žádnou zvednutou ruku, tak poprosím paní Brabencovou, jestli můžeme pokročit o projekt, o návrh dál. Tak dalším projektem, který byl teda špičkově zpracovaný, musím paní navrhovatelku paní Koutnou pochválit. Byli jsme se na prostor, který byl vytipovaný na Jurský parčík podívat. Lokalita je Malý Pěčín. Je to kousek od zastávky vlaků a prostor hned ukážu. Tak. Je to tento prostor, který by se zutulnil pro děti, pro dospělé. Dělaly by se zde různé herní prvky, jako sítě, kosti, pak jakoby zuby a v blízkosti je i potok, kde u toho potoku se počítá s nějakou propastí. Takže odhadované náklady byly stanoveny v podstatě v reálné výši a ta realizovatelnost je domluvená v podstatě i s městskými lesy, které mají zas tento lesík jakoby v údržbě, takže tam nevidíme žádný problém, proč by se tento projekt nemohl realizovat. Samozřejmě potom záleží na hlasování. Mm-hmm. Děkuju moc za prezentaci. Zase dávám možnost účastníkům přihlásit se, položit otázku k tomuhle tomu návrhu, připomínku, jestli by chtěl někdo nějakého konkrétního dinosaura nebo podobně. Ne?
Tak přesuneme se z jurského parčíku na motýlí strán, jestli se nepletu. Ne? Máme tady uzavíratelné posazení. Ne. To je až na konec. Tak, pardon, tak jsme v uzavíratelném posazení. Tak, tento návrh nám přišel taky úžasný. Hlavně, že s tím přišla zase jakoby mladá slečna, takže máme to zastoupení jak seniorů, tak i v podstatě mládeže, jestli to můžu takhle říct. Tak, paní Vejmělková, nebo slečna Vejmělková, udělala návrh dokonce samostatně s tím, že by byl multifunkční. Ta multifunkčnost vypadá následovně, že je uvedený prostor pro sezení, je zde počítáno i s takovou jakoby knihobudkou a další věc, která je k použití, tak je jakoby tabule, na kterou můžou kreslit jak malé děti, tak samozřejmě i mládež. Celé to posezení se dá zavřít, což je výborné. A my, když jsme diskutovali zase s náležitými odbory, tak samozřejmě jsme přišli na několik úskalí, které nás trošku od té realizace jakoby zrazují. Tak za prvý nevíme, kam toto posezení umístit. Ještě se v tom posezení vlastně počítá s nabíjením mobilů, to znamená mít tam USB zásuvku nejlépe. Takže to umístění by muselo být v blízkosti elektrického zdroje. Pak další věcí je nutnost údržby. Nejsme si moc jistí, jestli nebude tento prostor navštěvován bezdomovci nebo demolován nějakými živly, takže tam by pravděpodobně asi byla potřeba kamera. A nevím, jestli jsme se i s těma nákladama nebo náklady dostali na danou částku, protože teďkom zrovna reálně se veškeré práce stavební docela dost zvyšují a nejsou i materiály. A další věc je, kdo by v podstatě tento projekt realizoval, protože předpokládám, že když to slečna Vejmělková navrhla, tak bude potřeba i nějakého výrobce, který bude mít certifikaci. Takže s tímto bych to uzavřela a možná se nám vyjádří paní architektka, takže možná, jestli ji vyzveme k nějaké diskuzi. Už jsem tady, slyšíte se, doufám. Ano. Ano. No, ten projekt vlastně, to je ta slečna, co to navrhuje, je moje sestřenice a ona studuje produktový design na Západočeské univerzitě. Takže toto byl jeden její školní projekt. Jak říkám, ty školy rádi jakoby pracují na takových projektech, takže určitě se nebojte potom oslovit. A co se říká, co se týká tady téhle té uzavíratelné kdyby budky, tak je tam opravdu více úskalí, opravdu včetně toho, že teď ty stavební práce a celkové materiály naskočily na šílené částky, takže nevím, jestli by se to právě do této částky vůbec vlezlo. A je samozřejmě důležité, aby to byl vlastně pod jedním dodavatelem, by bylo více potom subdodavatele, který by zajistili právě tu správnou certifikaci a vlastně to zajistili vlastně ten celý projekt. Ale já, jelikož jsem víceméně z Brna, tak já znám spíše ty firmy z Brna a nevím, jako jestli by byli vůbec schopni třeba něco
něco takhle dělat v Dačicích, ale rozhodně nemá s tím problém ani se poptat o ty firmy, kdyby se o ten projekt jakoby zajímalo Dačice, zajímaly Dačice, tak určitě bychom zkusili vymyslet nějakou vhodnou formu nebo oslovit ty firmy, aby se vyjádřili s přesnou tou cenovou nabídkou. Mm-hmm. Tak nevím, jestli je možné třeba to oslovení provést teďkom přes prázdniny, takže budu trošku předbíhat, že v podstatě hlasování o těch návrzích tak bude probíhat během září. To znamená, teďkom by byly v podstatě 2 měsíce, kdy bychom ještě mohli udělat nějakou formu, které by se tady ten projekt dal vlastně vpustit mezi veřejnost s tím, aby se o něm dalo hlasovat, ale vešel se zase do té částky. Dobře, já si to můžu vzít za úkol a pošleme vám nějaké informace, co zjistíme. Dobře, děkuji. Ještě jednu věc. Nejsme si jistí, kam to umístit, vytipovat místo, kam s tím. Ano. Já vím, že sestřenice mluvila o skateparku, který je v Dačicích, ale myslím si, že ta věc by se zaprvé dala i trochu graficky upravit, vlastně trochu upravit, aby byla vhodnější do více prostor. A s tím bych jí samozřejmě mohla potom pomoct. A ty prostory bychom ještě dovytipovali. Já jsem to úplně takhle až nestudovala, jenom jsem měla za úkol to předvést, ten její projekt, jelikož je na zkoušce, tak jenom to, co jsem zběžně věděla, tak to jsem představila. Ale dám si to za úkol a to dotáhneme. Dobře, děkujeme moc. Děkujeme, ale je to pěkný, moc se nám to líbí. Jo. Děkuju, vyřídím. Jo, má někdo další z hostů z řad veřejnosti nějakou připomínku, otázku, doplnění, návrh k tomu nápadu? Tak jestli ne, tak vás poprosím, jestli můžeme jít dál zase, paní Brbencová. Tak, máme tady návrh, který by byl umístěný u řeky. Je to bosonový chodník, a který byl takový jako trošku rozšířený o lavičky, o nějaké lehátka. Každopádně jsme se tak jako částečně už s navrhovatelkou domlouvali, že tento projekt bychom realizovali, ale jenom v nějaké omezené míře, protože už byla zadána studie tady na tento prostor, který by byl v podstatě zajímavě zpracován tak, aby to byla v podstatě odpočinková zóna a sloužila veřejnosti. Tak a s navrhovatelkou jsme se domlouvali, pokud by ten návrh vyhrál, tak že bychom zkusili oslovit městské lesy, které by nám udělali jenom jednoduše nějaký ten bosonový chodník plus ohniště s posezením. Ta domluva je z toho důvodu samozřejmě, aby se snížily náklady a v podstatě to, co by tam teď vzniklo, protože ta realizovatelnost té studie potažmo daného projektu, tak bude možná na roky, takže prozatím, že by sloužily v podstatě tady tyhle ty dva prvky. Takže s tím souhlasila a přepracovali bychom teda pravděpodobně ty náklady, protože budou určitě nižší, než je uvedeno. A s tím bych asi teď tento návrh zakončila. Mm-hmm. Si nám ještě navrhla, tomu něco řekne, myslím si, že tam je připojeno. Děkuji moc. Jestli máte zájem, určitě máte možnost.
nebo kdokoliv jiný, kdo by se chtěl vyjádřit, prostě se nám přihlašte, puste si Lenko, prosím. Já mám jenom krátký dotaz, jak je jméno navrhovatelky, kdo to předkládal? Paní Kocmálová. Děkuju. Nějaký jiný dotaz k obsahu? Jestli ne, tak můžeme jít dál, paní Brvencová. Tak, o který taky máme zajímavý návrh, za který děkujeme. Jedná se o odkládací box pro pejsky hřbitova, protože návštěvníci hřbitova v podstatě mají zákaz se svými zvířecími kamarády chodit na toto místo a neradi uvazují psy kolem nějakých lamp a podobně. Takže z toho důvodu byl navržen tento box, který by byl pravděpodobně umístěn u nového hřbitova. Pan Kolibr nám zde uvedl i nemožnost toho umístění na straně, kde je parkoviště. To znamená, by se boxy umístily na druhé straně, kde je takové trošku zase úskalí v tom smyslu, že zde v podstatě, jak je uveden ten box, tak se počítá s novou cyklostezkou. To znamená, že se bude rušit v podstatě chodník, který tam je nyní, a ta cyklostezka, nevím, kde se bude řešit, každopádně je tam navržena, a pokud by tento návrh vyhrál, tak museli bychom teda nějakým způsobem s tím zapracováním boxu počítat. Myslím si, že tam asi na nic jiného nezjistili. Zase se nám vyjadřovala správa majetku. Takže jediné úskalí vidíme tady v té cyklostezce, která se bude řešit. Děkuju moc. Dávám prostor veřejnosti, jestli se chce někdo na něco k tomhle stupnu zeptat, dát tomu nějakou připomínku. Není tomu tak, tak měl by to být poslední návrh teďka před námi. Tak ještě. Myslím, že tam je ta motýlí stráň. Ta motýlí stráň, přesně tak. Tak, motýlí stráň opět byla špičkově zpracovaná, takže za to moc děkuju. Tak a jedná se opět o lokalitu Malý Pěčín, místní část, kde je vytipována stráň, kde by byly umístěny v podstatě informační tabule, které by informovaly o důležitosti hmyzu, čel, brouku, motýlu a tak podobně. Počítá se i s lavičkou, odpadkovým košem, plus je tam takový bonus, že Jockey Club Malý Pěčín se zaváže, že tady tu stezku v podstatě bude udržovat, bude vynášet koše a v předepsaných termínech bude kosit stařinu. Takže za to budeme určitě rádi, že v podstatě odpadá i zase úskalí s řešením držby zeleně. Děkuji moc. Tak má někdo připomínku, otázku k návrhu motýlí stráň z rad veřejnosti? Tak jestli ne, tak jsme probrali úplně vše. Představili jsme vám všechny návrhy. Zeptám se naposled, jestli někdo k čemukoliv z těch návrhů má nějakou otázku.
Pokud ne, tak já vám dám hnedka slovo. Tak další bod vlastně, který máme před sebou, tak bude vlastně, že si řekneme, jak budeme dál pokračovat, co můžete čekat, co se bude dít, jaké budou termíny těch věcí a tak dále. Tak, pan David R., prosím. Dobré odpoledne, jestli mě slyšíte. Slyšíme vás skvěle. Já jsem teda na mobilním zařízení, tak nevím, jestli mi dřív nedojde baterka nebo data, ale jen jsem chtěl, já mám ten návrh té hradecké brány, tak jsem jenom, jako na jednu stranu jste mě nepotěšili teda, že jste to považujete za nezrealizovatelný, protože ten prostor toho horního náměstí bych nerad, aby dopadl jako dolní náměstí. A zas na druhou stranu, aspoň já s tím nebudu mít dál teda žádný starosti, jen si říkám, že zas si myslím, že projekt na to, aby se tam dali dva květináče, zasázelo pár stromků, si myslím, že není zas tak úplně důležitý, ale jen jsem si říkal, že jste mohli aspoň vyzkoušet v rámci tady toho prvního ročníku udělat i nějakou složitější věc. To je vše. Mm-hmm. Děkuju. Já myslím, že zůstaňte ještě s námi. Doufejme, že vám nedojdou data, ale jestli můžu poprosit paní Brmencovou nebo paní Markovou nebo případně klidně paní Buskovou o nějakou reakci na pár květináčů a tak dále, co říkal pan David R. Že za 250 tisíc se tam velké muziky neudělá. No my jsme to právě rozebírali ze správou majetku dlouze. A oni právě jsou proto, aby se to jako zpracovalo důkladně. Že moc nechtějí do toho teď investovat něco, co by se třeba v budoucnu zase předělávalo. Jo. Ale tak je to ještě další diskuzi, Ricardo. No. Já bych tady na to možná upozornil, že my jsme teďka jako v momentě, kdy ještě ty návrhy nejsou dočista úplně uzavřené. Paní Brmencová na to několikrát upozornila v několika případech. A to, co vidíme tady i na té vizualizaci, tak tam nejsou jenom květináči, že? Tam je nějaká autobusová zastávka, nějaké stánky, nějaká zahrada. Ale vy, předpokládám jako autor, můžete, pokud se vám jedná o nějakou menší intervenci, tak zkusit s úřadem vymyslet právě nějakou menší intervenci. Za předpokladu, že to nebude nějakým způsobem proti pravidlům. Je to tak? Nepletuli se? Samozřejmě tam ten návrh byl udělaný pardon, výhledem. Davide, já bych nejdřív poprosil jenom, jestli ano. Jsem to řekl správně, tak jestli by mě to potvrdila paní Marková, případně paní Brmencová. Ano, určitě. Jo, děkuju. Jinak, jestli můžu, určitě. Tak samozřejmě tam není ty květináče nebo ty zahrádky, vlastně nic tam není napevně. A ty jediný ty stromy jsou byly důležitý, aby to tam trochu zastínili, ale pořád to není nic, co by se nedalo odebrat, nebo jako by tam nebyla žádná pevná investice. Ta autobusová zastávka tam byla jen ve výhledu, ta nebyla počítaná samozřejmě tady do toho rozpočtu, to jen tam bylo, že tam určitě existuje i nějaký další výhled tady po tom projektu. A můžu, Richarde? Ty jsi mi ještě včera říkal, že jsi viděl právě ty květináče v nějakém městě. Jestli bys to mohl nafotit a třeba poslat aspoň? Mám, takže mám i rozpočet udělaný, takže tam i, co jsem hledal, kde to stojí, tak samozřejmě to jde všechno lehce dohledat. To. Dobře, tak kdyby si měl i ty fotky plus ten rozpočet, tak určitě my se tomu vůbec nebráníme. Určitě, on ten rozpočet tam nějak nešel nahrát, takže jinak, protože se jakoby nikdo neozval do dneška, tak jsem bral, že jakoby o to není zas tak úplně zájem, tak jsem jako čekal, co bude vlastně ode dneška, nevěděl jsem, co čekat. Protože máme tu projekty, jako jsou, jak se to jmenuje, kulatý stůl, potom máme tady ten rozpočet a tak, a nejsem si jistý, co všechno jako město z toho myslí vážně, že bude dělat nebo ne, a tak, no. Dobře,
Dobře. Tak kdyby ti to nešlo nahrát, tak to můžeš klidně poslat mi mailem a my to do toho zapracujeme a ještě to probereme a spojíme se s tebou co nejdříve. Určitě, já na tom netrvám, jako jo, jen jsem si říkal, že jste si až moc zjednodušili práci, zase jsem si říkal na to. Dobře, pošlu, co budu mít, tak pošlu a domluvíme se. Ale to nepadá jako jenom na naší hlavu, my jsme to fakt jako probírali s technickýma službama, se správou majetku a nebylo to jednoduché, abych ti pravdu řekl. No, tak určitě, ale bral jsem, jako, že se aspoň někdo ozve, jako, jo, že jsem bral, že tam bude nějaká komunikace. A dobře, jako jsme domluvení, já něco pošlu a uvidíme. A já bych jenom rád asi připomněl to, co říkala paní Bremencová úplně během té prezentace na začátku, že ten návrh je pro město jako dobrý podnět, ale v zásadě ten rozsah té proměny toho místa si vyžaduje jako daleko propracovanější zásah a nějakou projektovou dokumentaci a tak dále a prostě se to do nějakého finančního limitu nevejde. Těch nápadů, který vlastně jsou na místě, kde se čeká nějaká větší investice, je víc a tohle je jeden z nich. Zase jenom, jestli jsem to řekl správně, jestli si to pamatuju správně z toho úvodu, poprosím jenom paní Prevencovou, jestli mi to potvrdí, jestli to chápu správně. Ano, potvrzuji. Jo, děkuju. Tak, Davide, prosím. To já je právě, že to bylo špatně pochopeno, protože tam byl psaný výhled. Jo? Tady ten rozpočet se vejde do těch 200 tisíc, nebo kolik jsem tam napsal, protože na to mám podklady. A ten výhled tam byl až potom ta autobusová zastávka a tak. To, jako, jo, to bylo i v tom textu potom napsáno tam. Jo? Tak jen, jo, že to nebyl zas tak složitý projekt, jak to na první pohled vypadalo. To jsem chtěl jenom zdůraznit. Děkuju. Tak jo. Tak, děkujeme moc tady za tu diskuzi. Má ještě někdo nějakou poznámku, připomínku ke svému návrhu, k cizímu návrhu? Davide, prosím jenom tu ruku dolů, jestli už ne. Jo, děkuju. Tak já jsem teďka pro, aby jsme řekli, jaký bude další postup, co se týče termínu. Paní Brabencová, můžete? Určitě. Tak, teď vlastně ten prostor přes prázdniny, kdy si ještě ujasníme náklady, ujasníme si třeba v tomto konkrétním případě, jestli budeme tedy postupovat tak, jak jsme si řekli, toho komunitního prostoru, že bychom osázeli nějaké stromy, které záleží zase, co v těch květináčích vydrží a jestli to bude mít ten potřebný efekt. Takže to bychom teď vyřešili vlastně přes prázdniny a budeme mít prostor pro hlasování těch konkrétních návrhů, které budou uzavřeny jako realizovatelné. To hlasování bude probíhat od 1. září do 19. září. Projekty budou vystaveny na infocentru, kde samozřejmě budou k dispozici dámy z infocentra s nějakou pomocí, pokud bude chtít i třeba senior, který nemá mobil, tak bude chtít hlasovat k danému návrhu, tak mu dámy pomohou. Po případě budeme určitě k dispozici s případnýma dotazama, pokud by někdo měl problém s hlasováním. Máme i domluvený jeden termín, který se bude týkat akce Den prevence. Tam se budeme snažit ty návrhy ještě více zpropagovat a bude možné i na místě hlasovat. Budou k tomu dispozici i QR kódy třeba a informace, jakým způsobem hlasovat. Takže i vlastně na Dnu prevence budeme propagovat tento projekt Tvoříme Dačice. Mm-hmm. Tak,
15. září, teď nevím, jestli, jestli jsem říkala ten datum. Takže 15. září proběhne den prevence. Mm-hmm. Tak 20. září v podstatě už bude to hlasování kompletně uzavřeno a měli bychom zjišťovat výsledky hlasování. Výsledek hlasování určitě uveřejníme na tomto webu, že tvoříme .dačice.cz. Informovat budeme určitě ve zpravodaji a v dalších médiích, jako je televize, Datel a podobně. Mm-hmm. Tak nevím, jestli jsem na něco zapomněla. Já bych možná poprosil, ještě než dám slovo dalším, kteří jsou tady, tak jenom jestli můžete, paní Mrvencová, říct, jestli od někoho potřebujete nějaké doplnění, jakože třeba uzavíratelné posezení, tak jako dokdy vlastně potřebujete, aby to doplnění přišlo? No, v podstatě bychom to potřebovali, když bude uzávěrka zpravodaje, protože do zpravodaje v podstatě budeme dávat už konečné hlasování. Takže konečný počet projektů, které budou k realizaci. A to by bylo tak 10. srpna určitě. To by byl úplně nejzazší termín, kdy budeme potřebovat podklady k projektům, které jsme si teď řekli. Mm-hmm. Jo. Děkuji. Já bych možná upozornil na to, že pokud potřebujete třeba cenový nějaký nabídky firem a tak dále, tak by bylo lepší, aby to autoři a spoluautoři poslali co nejdřív. Jakože, nebo dřív než 10. srpna, kdy už musíme mít jako podklady pro zpravodaj. Naopak bych řekl, že jako další doplňovací kolo by mělo být třeba jako do 10. července, ne 10. srpna, jinak se to nestihne všechno sfinalizovat. Tady si dovolím teda vystoupit z role moderátora, přistoupím do role konzultanta, který má tady s tím zkušenosti. No, takže opravdu, jestli můžu poprosit tady přítomné paní architektku, tak opravdu ten termín by měl být daleko dřívější, třeba 10. července na dodání podkladu. Tak. Tak máme tedy... Jo, Lenko, vy se nám hlásíte, prosím. Ano, já se zeptám k tomu komunitnímu prostoru na Horním náměstí, když je to teda možný doplnit, potom změní se to na realizovatelný, je možný vlastně potom doplnění to upravit, nebo není možné na tom webu to nějak označit, jako že to je v nějaké fázi rozhodovací? Nebo je to definitivní? Není to určitě není definitivní. V podstatě dnešek byl věnovaný i tomu, aby jsme diskutovali nad realizovatelností těch návrhů, takže určitě jsme to neuzavřeli. A pokud se domluvíme i s požadovanými odbory, které se k tomu vyjádří a řeknou, jo, takhle bychom to byli schopni zrealizovat, tak ten stav určitě změníme. Hmm. Já zase jenom, jestli můžu, protože pomáhám tvořit trochu i ten web, tak třeba v případě toho návrhu Hradecký brány, tak v podstatě na základě té dnešní diskuze my to asi přesuneme zase dočasně do té fáze čeká na posouzení realizovatelnosti. Protože pokud ty podklady, které dodá autor budou ukazovat na to, že se to dá realizovat, tak se to zase pošoupne z nerealizovatelné do realizovatelné podoby. Tak aby to nemátlo nikoho, kdo bude tu galerii třeba sledovat za týden, za 14 dnů, tak aby věděl, že to stále ještě čeká na posouzení realizovatelnosti. Že to není ani nerealizovatelné a ani plně realizovatelné, dokud to nebude úplně 100% jisté. Dobře. Tak, prosím, dáváme vám slovo. Dobré odpoledne ještě jednou, já už jsem dorazil domů, jestli se slyšíme.
Ano. Jo, tak já už jsem zapojený na počítači, už data už to přežili. Jen jsem chtěl, že se asi teda potom domluvíme tady na tom projektu, protože mně není jasný přesně, co jste nad něm posuzovali a co ne. Tak asi bychom se potom někdy domluvili, protože ta autobusová zastávka tam nebyla určitě předmětem jako toho projektu, ta byla jen v tom výhledu. Tak jenom, aby jsme se potom domluvili, co jste vlastně porovnávali a co ne, abych se věděl, k čemu se tam mám vyjádřit potom. Jo, děkuju. Já bych navrhovala sejít se úplně na místě a probrat to jako bod po bodu a domluvit se, co dál. Dobře, zkusím, domluvíme se teda nějak později teda, jo? Domluvíme se, no. Mhm. Dobře, tak jo, děkuju. Jo, taky. Tak my vás neslyšíme. Jsi vypnul mikrofon. Už to vidím. Pan Kloibr, než začnu mluvit, dáme slovo panu Kloibrovi. Prosím, je to vaše. A pokud mluvíte, tak vás bohužel neslyšíme. Je potřeba si zapnout mikrofon. Ten vypadá, že je zapnutý. Teď je vypnutý. Tak teď by to mělo fungovat. Ale stále vás neslyšíme. Případně nám můžete ten dotaz poslat i do... No, ne, do chatu to nepůjde, protože to je pouze pro členy týmu. Slyšíme se? My vás bohužel neslyšíme. Já můžu nabídnout to, že vy si budete ještě chvíli hrát se svým zvukovým zařízením. Klidně nám do toho vpadněte, to se nic nestane. Jenom teda se zeptám, jestli vy, co jste tady, chcete vidět třeba, jak to hlasování bude vypadat, můžeme vám ho ukázat v nějaké demo verzi. Pokud to chcete, tak zvedněte ruku a já vám to nasdílím, ukážu. Ještě mě napadlo, jestli by pan Kloibr nechtěl zavolat, že bych ho pustila na hlasitý odposlech, tak to je jediná možnost asi. Tak a o to hlasování není zase až takový zájem, tak já, Lenko, vás odkážu, když se podíváte na webovou adresu, která je voting.agora.cz, tak tam uvidíte vlastně takovou jako demo verzi toho, jak bude to hlasování vypadat. No, abych tady tím nezdržoval teďka. Tak. Vypadá to, jednak nás opouští další účastníci, tak já bych to s dovolením uzavřel. Já myslím, že jsme probrali, co je potřeba. Pardon, omlouvám se, to je home office. Probrali jsme, co je potřeba a jestli tady nejsou žádné další otázky, tak já bych poprosil třeba o nějaké závěrečné slovo paní Markovou a tímto bychom to ukončili dneska. Tak já vám ještě jednou všem děkuji za to, že jste se připojili a že jste se vůbec zapojili do našeho programu nebo projektu Tvoříme Dačice. Doufám, že jsme vás moc nesklamali, snažili jsme se ty projekty opravdu posuzovat důkladně a doufám, kde jsou ty nějaké ty rozpory, že to doděláme k vaší spokojenosti. Tak dále se těším na to hlasování a opravdu jsem zvědavá, jak to všechno dopadne v září potom. Takže ještě jednou pak opravdu vám díky, že máte zájem o tento projekt a že jste se zapojili a doufám, že to potom budeme schopni za město Dačice ty vítězné projekty zrealizovat. Takže děkuji a nashledanou. Nashledanou všem.
Děkuju, na shledanou.